Dneska je tady zase takový trošku speciální den, proto jsem si pozval i Adama, mýho kameramana, aby to za něco stálo, tak doufám, že se vám to bude líbit. Zapojil jsem se totiž do projektu Jsem laskavec, což je taková dobročinná nezisková akce, která se snaží šířit dobro. A já jsem se rozhodl, že se o tohle zapojím jako ambasador a víc o tomhle projektu vám řekne Dominika. Tohle je Dominika, znalce Karla Janečka, která nám o projektu Laskavec řekne něco víc. Já jsem tady za projekt Jsem laskavec. Ano. A je to o tom, že vlastně jsme se rozhodli 13. listopadu, kdy je Světový den laskavosti, tak jsme se rozhodli tu laskavost trošičku jako vyzkoušet. A vlastně do tohoto projektu, do tohoto toho celostátního happeningu se můžou zapojit děti ve věku 6 až 15 let. A je to o tom, že v tento den, toho 13. listopadu, si vyzkouší vykonat nějakou laskavost. Máme tam na našem webu, že si můžou vybrat ze 4 laskavostí, typu uklid okolí své školy, nebo připrav sbírku oblečení a dej to lidem, kteří to potřebují. Jdi do zvířecího útulku a nabídni tam svou pomoc, nebo navštiv dům pro seniory, anebo je tam takzvaná volná laskavost, kdy vlastně si můžou vymyslet úplně něco svýho a rozdávat takzvaně jako radost. Ano. A je to úplně jednoduchý, kdo se chce vlastně zapojit do tohoto happeningu s náma, tak se zaregistruje na našem webu semlaskavec.cz a tam si vybere tu danou laskavost a tím pádem my ho máme v systému a víme, že bude konat dobrý skutky, takže je důležitý říct vlastně... Aby to řekl tomu učiteli, aby je zaregistroval tak. Třeba celou třídu a společně něco splnili. Přesně tak. Dobře. A dneska si nějaký laskavosti zkusíme udělat a já budu dneska plnit laskavosti. Přesně tak, no. Čekají tě 3 takový pěkný laskavosti, tak jsem zvědavá, jak se s tím popasuješ. OK. Tak jo, pojďme na to. Já jsem vám to zapomněl říct, ale mám dneska tady na Staromáku takové vystoupení. Přišlo docela dost fanoušků. Ahoj, už jsem tady, čau! No tady, co tady mám pro ně? On to přijde. Dobrý den, dobrý den. My jsme sem přinesli nějaké oblečení, tak nevím, jestli to bude vaše velikost, ale já jsem docela velký, takže by vám to mohlo být. Vzal jsem spíš nějaké teplejší věci, protože teďka, jestli bude zima, nějaká mikina, dal jsem s kapucí spíš. A... No jasně, jasně, určitě, na cokoliv se podívejte. Tady jsou i nějaký trička jsem vzal. Tady, když jsem pracoval ještě na MTV, tak tady mám taky takový tričko jedno, tak můžete dělat, že jste redaktoři. A tady jsou nějaký trička, co jsem měl. Sem. Tady je svetr, tady jsou nějaký kalhoty. Jo, a tady je šedá mikina. Trička mám, no, tady černý. Bílý, Hamburg, to záží podle velikosti, no potom. Nemáte záč? No, já tohle měl plný šatník, že jo, a teďka jak se stěhuju, tak mi to ještě přišlo navíc vhod. No jasně. Takže je problém s tím, že nemáte kde prát, jo? No jasně. Právě, no. Já třeba jsem teďka na obytovně, tam stojí péčka a každá hodina stojí 20, takže 30-40 korun je dopejání, ale musí ten člověk se mít jako svůj vlastní péč. Tak snad vám to aspoň trošku pomohlo, ať se vám daří. Děkuji. Taky děkuji moc. Mějte se hezky, taky. Mějte se, taky, mějte se. A kdybyste něco, tak já to nechám tady, zbytek. No, Praglik vlastně začal před 5 lety. Vlastně v tuhle chvíli zaměstnáváme lidi jako průvodce po Praze, takže každý průvodce má svoji trasu, svý místa, který spojuje vlastně se svým životem. Může se podívat přímo na průvodce, tam je krátký popisek a vlastně podle toho si vybere i jaký téma se mu víc líbí, protože jsou tam různý témata. Některý je zaměřený na drogy, některý na prostituci, některý na život na ulici. Jako takový. Kde přespává, tak schánět věci. Třeba některý je zase víc historický. Uh-huh. Ono je hodně, to záleží na průvodci a na jeho příběhu. Okay. A jeho zálibách vlastně. Takže to je to, čím se tady zabýváte. Přesně. Je pravda, že když jsem ještě nechodil s kávou, tak to bylo v pohodě, ale... Teďka to prostě musím pár doma vysvětlovat. Pojďme. A sleva 100 korun na kšeltovku. No tak paráda. No.
kam vám to tady můžu dát? Tam já nemůžu mít psa, protože já doma nejsem, že já domů chodím jenom spát, to by mě asi ten pes jako za chvíli zakousnul. Jako. Jo, tak já jenom řeknu pár slov, jako my jsme vznikli v zásadě před třema lety oficiálně. Tadyhle na zelený louce, tady nebylo vlastně vůbec nic. Začínali jsme s tím, že budeme dělat dočasnou péči pro útulky, který mají problémový psy, nestíhají s nima pracovat a takhle to dopadlo. A to ještě máme v plánu teďka asi další, jako asi 8 prostě míst přistavovat. Nejsme dotovaný vůbec jako obcema nebo ničím takovým radím. Máme dost hodných lidí, kteří nás podporují. Že ještě existují hodní lidi, kteří dokážou pomoct. Takže jako nám s tím, bez nich by to nešlo. Jako bez nich bychom nebyli tam, kde jsme. A nejvíc, když chce někdo pomoct takhle útulku ve svém okolí, když si najdu nějaký útulek, tak z vlastní zkušenosti, co je potřeba? Jako vždycky se říká, že to je jídlo, ale je to tak? Je to třeba jako granule lidi posílají rádi a hodně, jo, takže my granulí třeba máme celkem dostatek, ale to venčení, socializace těch psů je třeba, pak samozřejmě finanční pomoc, hlavně na veterinu. Budeš rozdávat radost v podobě tady těch kytek. OK. Radost a usměvy. Tak jdeme před kotvu a jdeme rozdávat, tyjo. Můžu vám dát kytičku tady, ať máte lepší den. Nemáte zač. Ať máte hezčí den. Tady a tady takovouhle velikou zrovna jsem vytáhl. Mějte se hezky, sanou. Jako když tě odpítne holka, že nechce kytku, tak je to odpíjné, když tě odmítne, že tě se napusu, jo. Dobrý den, vemte si kytičku, ať máte hezčí den. Ale děkuji, jste hodné. Tam se nemůže s kytkama? No může. Vypadly vám sluchátka, tak kdyby nic, tak to zachránil sluchátka, ty kytky. Vidíš? Kamarády, tady nestan, kdo zdál kytky, tak ty sluchátka jsou ztracený. Tak jo, mám to za sebou. Vyzkoušel jsem si, jak vypadá takový den laskavosti na nečisto. Vyzkoušel jsem si pár těch laskavostí právě udělat. Jak jsem si vedl? Super. Myslíš, že to bylo dobrý? Jo, tak jako bylo tam pár odmítnutí, ale... Snažil jsem se. Je pravda, že nejhorší, co asi bylo, tak bylo, když právě nějaká slečna nebo dáma odmítla právě tu květinu. Naopak zase, co bylo nejlepší, tak byly ty úsměvy. A těch bylo víc? Žen, který měli z toho radost, a to bylo super, když se někdo mračil a pak, když dostal tu kytičku, jak se usmíval. Bylo fajn i ty pejsci, jak jsme venčili, to jsem třeba dělal poprvé takhle. A super zkušenost, já jsem měl dobrý pocit, že jsem něco takhle udělal. A pak samozřejmě, když jsme pomáhali bezdomovcům, lidem, kteří třeba nemají tolik peněz, tak mě to nic nestálo vlastně. Já jsem jenom dal své oblečení, které jsem stejně nenosil a jim to pomohlo a bylo vidět, že to byli fakt vděční. Takže i já jsem rád za to, že jsem se do tohle mohl vůbec takhle zapojit. Každopádně
Vy se taky můžete zapojit. Všechno důležité najdete dole v popisku videa, kde je odkaz i na web Jsem Laskavec, kde najdete všechny potřebné informace. A jediná informace, kterou jsme ještě neřekli, je odměna, kterou máme pro ty lidi, kteří se z tohohle zúčastní a kteří se do tohle projektu zapojí. Tak jaká je ta odměna? Tak já to prozradím. Tak pokud se zaregistrujete tedy do tohoto projektu, který proběhne toho 13. listopadu, ano. Tak my ze všech přihlášených subjektů budeme vlastně vybírat 3. A ty odměníme, že dostanou od nás takový zážitkový den. Součástí toho bude vlastně setkání s Jirkou tady v Zetku. Mám tady zajímavý workshop nějaký vymyslíme. Potom tam bude vlastně účast na natáčení seriálu. A ta třetí odměna, tak to bude, že si vyzkouší vytvořit svůj vlastní komiks. OK, tak to je zajímavý. Zapojit se můžete kdokoliv na základních školách. Nemusí to být jenom třídy, ale můžete být i nějaká parta třeba kámošů, nebo třeba pokud máte nějaký kroužek, do kterého chodíte, ale vždycky je potřeba, aby vás zapojil někdo dospělý, ten ať se podívá na ten web, nebo mu ho ukažte a ať vás tam takhle tímhle způsobem přihlásí. A dokonce jsme se domluvili, že pár těchto z těch tříd a subjektů přijedu i já osobně toho 13. 11. zkontrolovat, jestli to opravdu plní, abyste i přesto, že se zaregistrujete, tak abyste to splnili. A musím říct, ještě sám sebe tím, že jsem to vyzkoušel, určitě toho jděte, protože i přesto, že z toho můžete mít jenom ten dobrý pocit, tak to za to stojí, protože je to super. Super. A my ti děkujeme, že jsi se stal patronem této akce. To je maličkost. Děkuju.